Já si jen tak vytru. Dai, please. Ho deciso di fotografare anche io le nutrie. Lebo viděl, že to má vlastně furt to dává uvěc něčo. No, ale takhle rozhodu je dobrá jezina. Jasně, jako já jsem tady místní, takže si moc často nechodím, protože to je jako dost turistický místo. Ale to teď úplně vyděsilo, jako tady každý krmík prostě. No však ano, každý krmík, já jsem nevěděl, že to no, ne. Nějak už ničeho. To jsou jako už, je to parazit tady. No ale je to hezký, ale... Jo. A tady máš, počkej! Zapomeň! Tamhle jde druhá.
Neboj se, mami. Já? Neboj se, mami. Dávat jí to. Tak. Nějakého predátora na vás. Helejte, má poraněnou tu přední čapku. Thank you.